viď, ale tam znamená, že tady aby dal tomu 2.12 a myslím si, že on si to robit zdarma. Závodník, počkáme je to tady, ale a zdá se, že teď už je. Jede neskutečně rychle. Kdo ví, co se bude? Každopádně takže Lukas Maurer na první komunikuje, je bez zranění, to znamená protože Maurer samozřejmě tady šlo o klíčové body do toho speciálu. Znamená, dávno to opanoval.
A Lukas Maurer vede dole na náměstí a kříží na prvním místě Koruně a Proto.
podívejte na ten souboj té další skupiny. Za nimi jede Tomáš, uzavírají máme teď na rovince, která míří ke kříži. Pomalej. Takové škole na takové kavířce na druhou rovinu, tam podle mě bude mít takovou samu. Kuse Karlsona. A červená vlajka, bohužel nám vlaje na trati červená vlajka a bohužel máme někde nějaký pád. Protože jsou odjeta kola, která mohou nic na pořadí, to znamená, že Markus Karlsson bude vítězem, Lukas Maurel bude druhý a třetí bude Johannes Schwimbeck. A Daryl Green půjde do vedení šampionátu. On skončil čtvrtý, ale tam se Karlsson a Maurel nepočítají, takže má důležitých 20 bodů a od 19 bodů momentálně překonává a také takže havárie No, nebo